Čekáme transparentně. Se bavíme v hájenském regionu. Všechno je připraveno. Hlídají nás hasiči. Vítr zatím neroznáší oheň. A máme se vidět. Tak upálí vás dneska nebo ne? To si počká, co se dočká. Pozdravujte tátu, nebo já budu pozdravovat tátu, jo, nepozdravujte vlastně. Já budu pozdravovat. Jo, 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 pozdravuj. A jak to, že nejsi čarodejník? No a tady ještě vykouzlím pár věcí, to se nepozná. Tady mě nikdo nepozná. Nazdar čarodejnice. Ahoj. Ahoj. Pane Háno. Ahoj.
upálí tě dneska? Teda ty máš takovýhle koště. A když ho otočíš, tak máš ten rok. A už umíš na něm lítat? Jo. Tak to je dobře. To ušetří za benzín. A děvčata, nebojíte se, že vás dneska upálej? Ne. Ne? Jsme v klidu. No, v klidu, ale jste pěkný čarodějnice teda. Se na sebe podívejte někdy do zrcadla. Tak děkujeme. Prosím.